Počkej, vyhoď se ještě, Péro. Ukáž, jak ho honíš. Já nevím, to potom. Bude VIP, vole. Až na to klikne 20 lidí, vole. Počkej, vzkaz pro buzíky. Ano, počkejte. Hej, tu pálí, já jsem to... Tak pojďte, pane, dobrý den. Jak vždycky to roztleskávají, ne? Martine! Pozbuď mě! Pozbuď mě, ty den. Pozbuď mě! Jedem, pane. Ale... Jdem, Martě, si... Dělej, vole. No pojď, ne? Pojď, máš tam hovno, pojď! Já vypřu. Tak počkej, stoj, já tam nějaké co spíš. A kam skáčeš? Dostan. Tak dělej ale už. Já počkej, já nechtěl. Ano, počkejte, to... A jenom ty to... Vám ukáže jenom televizorova. Já fakt zničíš křoví. Ale já nechtěl, to bolí, ty vole. Záběr do držky. Já si asi rozbil ty vole. Vyceňte zuby, pane. Ty jsou dobrý, jo. Asi musím mít kešle Otrovi k osobnímu zubaři. Ten je vojenský, má průkaz. A moje zápis. Cože? Ano, tak toto byl další díl. Další díl, skočte si do křoví.